přátelé Československa a československého národa hlavně. Já jsem člověk tvůrčí a rád dělám lidem radost. A teď tady chystám, že budu nahrávat moravskou hymnu, což je taková velice stará písnička z roku 1904 a byla naspívaná někdy v první republice, ale té doby ne. Takže já to teď chci oprášit a dám tomu trošku novou podobu a udělám pro přátelé z Moravy, kteří mě o to požádali, novou nahrávku, aby měli trošku radosti, protože ty radosti teď nějak nezbývá příliš, neboť i když já se tady raduji z hudby a něco tvořím, tak celá ta vlastenecká scéna se rozpadá a rozkládá a mě to je v tu chvíli, když dělám muziku, docela jedno a já se oduševním a nemusím na to myslet a říkám si, já tady radši nahraju písničku a udělám lidem radost a bude to lepší, než abych se taky hádal. Ale oni do mě tak šťourají, oni vědí, že já jsem hodnej a tak do mě šťourají a myslí si, že mě rozšťourají taky. Ale já slibuji, že se jim to nepovede. Co jsem tak zaslech teď tady, já při tom skládání hudby, totiž ještě tady poslouchám tady třeba to, co kdo povídá. No zrovna jsem tady poslouchal Pavla Zítka, co povídal včera večer, protože včera večer jsem to nějak nestihnul, tak při tom nahrávání částí některých, které už mám připravený, jsem to poslouchal a nestačil jsem se nějak divit. Já jako s Pavlem jsem tady v přátelském duchu celkem popovídal a nevím, co tam najednou o mě povídá, takové věci, které nejsou vůbec pravda. Tak já to musím tady říct natvrdo, tak jak to je. Já nejsem žádný hodnej Péťa, já jsem hodnej člověk a jsem obyčejný člověk, normální člověk a vždycky budu ty normální lidi mít rád a zastupovat a být vždycky jeden z nich. Pro mě jsou normální lidi to hlavní. Není pro mě hlavní ani Pavel, ani Jana, ani nikdo z těch mluvčích, protože já totiž, abych pravdu řekl, nevím vlastně, komu mám na 100% věřit. Protože tady v té společnosti, jakmile někdo malinko vyčnívá, tak už ho někdo drábkem zachytne a už si ho ochočí a už chce, aby dělal něco, co chce on, ten v pozadí. Takže já pořád s tady tím počítám, dokonce i u svých přátel. Já věřím zkrátka jenom obyčejným lidem, kteří se nesnaží nějak v podstatě vyčnívat. No a samozřejmě věřím i sám sobě, protože já vím, co si myslím tady v té hlavě. Ale musím tedy vyvrátit některé ty, to jsou opravdu lži, třeba, že prostřednictvím mé osoby někdo něco pořádá, to vůbec není pravda. Konkrétně tady Odpor, protože já jsem v Odporu začal a protože jsem věrný člověk, tak pokud mě Odpor nějak nezradí, nebo kdokoliv z něho, tak já je nezradím také. Takže ono to je úplně opačně, jo? To je pro tebe, Pavle. Tento kulatý stůl jsem vymyslel já, byl to můj nápad. Nejdříve jsem vlastně do toho ani nezatahoval Odpor, ale potom jsem vlastně potřeboval někoho, kdo by mi pomohl to zorganizovat a tak jsem je v podstatě musel přemlouvat, aby se k tomu nějak ostatní přidali a vlastně zhmotnili tu moji myšlenku. Takže to bylo naprosto obráceně. Ne oni jakože mě, ale já je jsem jaksi použil na to, aby mi pomohli. Takže to je obráceně. A navíc všechno, co se tam bude dít, tak je z tady ty hlavy a nebude se tam dít to, co si myslíš, nebo co si myslí někdo jiný. Konkrétně ta deklarace, já jsem jasně řekl, že tam nehodlám řešit deklaraci, protože to bychom tam neřešili nic jiného než deklaraci. A deklarace je jenom pro mě to je jenom jedna z možností, z toho spektra možností, které se tady nabízí k tomu, aby se něco dalo udělat. Takže já jsem všechny požádal, aby deklaraci vyřešili mezi sebou, hlavně ti zakladatelé a ti, kteří to dávali dohromady, protože podle mě na to mají právo samozřejmě všichni, kteří to dávali dohromady, takže ti se musí nějak domluvit.
a dojít k nějakému závěru a s tou hotovou věcí se objeví v Drahotuších. Takže ani nevadí, Pavle, že tam nebudeš, protože tam bude někdo s tou myšlenkou, kterou máte společnou a tam ji může přednést a může tam o ní mluvit. Já v tom nevidím vůbec problém a samozřejmě mě mrzí, že tam nebude Pavel a ta kolize s tím datem opravdu nebyla na schvál. Já jsem naopak velmi chtěl, aby tam Pavel byl samozřejmě. Ale ono se to tak nějak se to tak minulo, ty data vedle sebe, že těsně po tom, co já jsem tedy řekl, že souhlasím s tím 20., tak jsem se krátce potom dozvěděl, že Pavel má tu svoji akci. A už to potom nešlo tedy změnit. No. Opravdu to tak je, já jako nemám důvod nějak lhát. A určitě se budu snažit, aby to tam proběhlo právě tím klidným způsobem, o kterém mluvím. Dokonce jsem i mluvil dlouho i s Janou Peterkovou, která s tím souhlasí, která i řekla, že dodrží ta má pravidla, takže neměl by tam být žádný křik ani z její strany, ani z ničí jiné strany, protože já tam chci nastavit demokratické podmínky, vyrovnané, s kterými všichni budou souhlasit, všechno bude veřejně přenášené, aby nebyl důvod to nějak tam poškodit tu akci. A dokonce vyzývám, aby se tam objevovaly třeba nepříjemné otázky na ty mluvčí, protože to nám nevadí, tam jde o to porovnávat argumenty a říkat si, jestli ano, jestli ne. A může mít člověk naprosto opačný názor, ale to neznamená, že tam začne rukama nahoru a křičet a kulit oči a takovéhle věci. A když vím, že se samozřejmě na to spousta lidí těší, že se tam třeba popereme, ale bohužel to nemám vůbec v plánu, není to smyslem této akce. Jo, je to jasný? A já jsem takovej, že buď to dodržím, jako starý scout budu držet slovo a budu se řídit pravdou a pokud v tom sklamu někdy, tak stáhnu ocas a odtáhnu, jak se říká. Protože já bych se pak na sebe sám nemohl dívat už. A samozřejmě i na mě jsou různé tlaky, abych něco dělal jinak, než si myslím, ale já tomu určitě nepodlehnu. Buď tady budu takový, jaký jsem, nebo tu nebudu vůbec a zmizím a budu si dělat tady svoji muziku a celkem v pohodě dožiju svůj život zřejmě a nebudu se muset s nikým rozčilovat. Takže to je moje jasné stanovisko. Můj, Pavle, můj postoj, jak říkáš, jo? Ale to říkám kvůli tobě, protože já mám prostě názor, postoj nemám. Postoje se mi nelíbí. Jak to zpíval Karel Kryl v té písničce Demokracie, že dnes zaujímáme postoje místo, abychom stáli. A já budu vždycky jenom stát. Postojné. A doporučuji to všem. A nechci říkat jako Fiala, že se na mě můžete spolehnout, ale na mě se můžete spolehnout. Buď to dodržím, nebo mizím. Mějte se hezky, zatím nashledanou.